dnešním balíčku, v dnešním Kalouskově balíčku škrtů se objevuje u ministerstva zemědělství také zajímavý nápad nevyplatit zemědělcům částku 900 milionů korun na takzvanou národní část přímých plateb. A to ještě v roce 2010. Pan Kalousek tento krok zdůvodnil nezbytností snížení deficitu, ale při své argumentaci zamlčel několik zásadních faktů, dámy a pánové. Pokud skutečně vláda přistoupí k takovémuto opatření a nevyplatí parlamentem schválenou výši národní části přímých plateb, znamená to, že přímo ovlivní konkurenceschopnost českých a moravských zemědělců. Fakticky ji sníží, zhorší jejich podmínky ve srovnání s farmáři a zemědělci v okolních členských státech Evropské unie. Sečteno a podtrženo, například společně s tím, že zemědělci byli letos opakovaně postiženi povodněmi a přívalovými dešti, tak je to ze strany nastupující Nečasovy vlády doslova do písmene rána do zad. Připomenu, že při projednání státního rozpočtu na rok 2010 to byla poslanecká sněmovna, která navýšila částku národní podpory zhruba o 1,5 miliardy. Ministr Kalousek teď ukazuje, že úřednické křeslo znamená víc než rozhodnutí parlamentu o státním rozpočtu. Je to velmi smutné a bohužel se naplňují naše nejčernější obavy, že platí věta Petra Nečase, který o Ivanu Fuchsovi, když byl dotázán, z jakého důvodu je ministrem zemědělství, sdělil. Pan Fuchsa umí šetřit, proto je ministrem zemědělství. Dámy a pánové, to je špatná zpráva pro české zemědělství a naše zemědělce.